Ahoj všem! Ahoj! Vážení přátelé, jsem tady s další novou recenzí a tentokrát je zase s Filipem, ne gazdou, ale kazdou! A protože Filip přivezl... Taky jsi mohl říct s kazmou. S kazmou, ale kazmu bych asi nezmiňoval, ale v každém případě... Filip, jak si přijel pro tu opravu těch SOC 2, tak víceméně přivezl takovou raritku. A přivezli, aby jsme podráždili Tondu Lokvence. Tondo, já tě zdravím. Zdravíš ho taky? Ale zdravím ho, ale to vůbec nic takového, žádný dráždění. Filip zmínil, že možná do budoucna, jako dědictví, ti možná ten mečík přenechá, ne? Možná jako dědictví. Nutno říct, ale že partnerka zrovna tuhle, no. Nemůžu říct sochu, ale no. Věc má ráda, protože se výjimečně s ní dá docela poměrně ubližovat. Ty konce a já jsem si říkal, že to už je tupý, jakože už si... Ty ten na ní používáš pravidelně, ne? No ne, říkám, partnerka jí má ráda, protože jo, tak na to, tobě to používá, no je to tupý už, tak je to nějakou kostu chytlo asi. Je to tak, dobře. No v každém případě já vím, že Tonda schání ještě, vážení přátelé, tuhle jednu zbrání, protože má pouze jednu. Nutno říct, že to je life size, nutno říct, že to je od mé oblíbené a srdeční záležitost studia United Cutlery. Vážení přátelé, tady vám ukážu balení. Tadyhle můžete se podívat, takhle vypadá vlastně takový, řekněme, přebal. Je to samozřejmě zase z Kratose, říkám to dobře. Z Kratose, to zná jako God of War. Mm-hmm. Tadyhle vidíte takhle zezadu. A já se tě zeptám, Filipe, z druhé ruky si to sehnal, nebo... Přesně tak, z druhé ruky od Tom Toma, to zdravím. Zdravíme na Slovensko, přesně, je to tak? Přesně tak, ano. Není to jediná věc, kterou od něj mám a musím ocenit, jelikož na skupinách a obecně tak je známý tím, že dokáže sehnat věci a má kontakty, které by normální člověk sehnal těžko. Máš naprostou pravdu, protože i já jsem tomto, jsem pár sběratelů vlastně doporučil a sehnal jim věci, které normálně nejsou. Zeptám se tě, jak dlouho vlastníš tuto zbrání? Je to jeden z prvních kousků, co se týká po steelbookcích, kam jsem přešel v steelbookách, kam jsem přešel ke sběratelství SOC a pár let, já si myslím kolem 5 let. Kolem 5 let, tak to už je pěkný. To jsem rád, hele, že i někdo takhle sbírá i zbraně, protože já samozřejmě před sbíráním figurek a SOC preferuji a mám strašně rád chladné zbraně, proto mě to strašně milé pohladilo po srdci a jsem rád, že si to nakonec vzal. Protože United Cutlery dělají reální zbraně, samozřejmě mnohdy i, dá se říct, z lepších materiálů, licencované, to je nutno taky říct. A samozřejmě v tomhle případě ti k tomu udělali i podstaveček. Přesně tak. Správně si říkáš ty licencovaný, protože ano. United Cutlery tak je vlastně první tenkrát, protože ten obal, jak si ukazoval, ano. Tak je obrázek z God of War jedničky, úplně z prvního dílu na PlayStation 2. Byť je na obalu logo PlayStation 3, tak je to ta fotka vlastně, kde ho tam takhle symbolicky drží ty dýky proti čepele, proti tomu Olympu, kde je naštvaný vlastně zrzelý, co se mu stalo. Což je vlastně v té hře doporučuji, tak je to první United Cutlery, první, který získal licenci od Sony na zbraně. Já jenom doplním, že vy, co byste chtěli tuhle zbraň získat, asi budete mít zřejmě smůlu. Jinak nedá se už moc jako vidět tahle zbraň a označení je UC2665, pod tímto názvem můžete tuto zbraň hledat. Já vám popřeju dobrý lov, protože ani Tonda nemůže sehnat tuto druhou zbraň, kterou chce mít jakoby do komba. A proto říkám, hele, Filip jí má, on ti možná do dědictví nechá. Takže Tondo, jsi v pořadníku. No, co by si mi ještě třeba řekl sám za sebe, proč jsi do té zbraně nakonec šel? Je to jakoby trošičku zkrášlení tvojí sbírky, nebo chtěl ses přiblížit reálnější jakoby maketě, nebo proč jsi do toho šel? Tak začal jsem sbírat sochy, přišla první, druhá, třetí, čtvrtá socha a ze začátku jsem se hodně soustředil právě na sochy z God of War a je to
taková symbolická čepel, jelikož je to něco jiného v té hře, to je vlastně symbol té hry, i dá se říct. Jenom stručně řeknu, symbolizuje to celou tu hru napříč té hře, tak je to hlavní zbraň Krata, jakožto hlavní postavy toho hrdiny, dá se říct. A co je nejdůležitější, tak je to v té době, je to jediná oficiální licencovaná zbraň, o které jsem věděl. Protože v dalších dílech potom tam má, v novějším díle, tak tam má sekiru, tu dřív neměl, tam fakt opravdu byla jenom čepel chaosu. A teď nechci lhát, budu rád, když tak můžete napsat do komentářů o tom nějaký zajímavosti, ale já si myslím dodnes, že to je jediná ta čepel toho chaosu, že to je jediný oficiální, licencovaný, vlastně ta čepel stvárnění. Není, přesně tak. Jo. Myslím si opravdu, že to tak je. Rozumím. No, já tady k tomu můžu říct, že zřejmě a z největší pravděpodobností se bude jednat o odlitek slitiny. Je to těžká zbraň samozřejmě, vypadá moc pěkně, má pěkný weathering, má pěkný opotřebení, jsou tam i na té čepeli poréznosti a já nebudu zdržovat, vážení přátelé, pojďme se podívat na detaily. Tak zde máme zbraň opravdu úplně krásně v detailu, jinak tadyhle, jak vidíte, to tablo je takové leštěné, povrchově hladké, co United Cutlery samozřejmě dělá i u jiných replik. No a pojďme se podívat na detaily, ať už rukojeti. Já nevím, Filipe, když by si chtěl něco samozřejmě říct, můžeš. Jinak tady ty řetězy, jak vidíte, to je opravdu steel, to je opravdu pravá ocel. Nevím, jestli jsi to schovával na závěr, ale teď zmíním zajímavost, který jsi všimnul. Ano. Můžu vlastně ti tady podržet tu krabici, jak bych si držel ten řetěz. Dobře. A tomu něco říct. Dobře. Jestli ho takhle vemeš. Určitě. Ano, to jsem si všiml na začátku, že ho máš nějaký krátkej, protože on ten řetěz má vlastně vést tady podél tohletoho očka, takto, a pak má jít naspátek až dozadu, kde se má vlastně spojit. A já jsem si všiml a Filipovi říkám, hele, nemáš to nějaký krátký. Jelikož promo fotografie, když se podíváte, tak ten řetěz jede kolem obvodu přes kolíček a vrací se naspátek vlastně na spojnici té rukojeti. Takže to jsem chtěl vypíchnout a Filip to nevěděl, ale teď už to ví, že jo. Ale opravdu se díval i na jiný videa a fotky a ty lidi to mají opravdu takhle zkrácené a ukončené, tadyhle, jak vidíte, otevřeným takhle očkem. Jinak je to pravá ocel, takže já si myslím, že když by náhodou došly peníze a přítelkyně by chtěla nějak to zhodnotit, zpeněžit, tak já myslím, že železo půjde nahoru a do sběrného dvora odveze a budou love. Jo? Ale já myslím, že Tonda by zabrečel, takže pojďme ještě na ty detaily. Tady nutno říct, že tady máte krásně načepili, to asi Tonda si 100% všimnul, Tonda i ty, Filipe, předpokládám, je to tak? Všiml jsi? Všimnul jsem si, že značky. Tam je potvrzení vlastně tak, produktu jako takového a firmy. Tak, já vám to zkusím takhle ještě zabrat, jestli se mi to podaří. No a tady můžete vidět tu poréznost vlastně té čepely, takový, řekněme, jako kyselinou, to je poleptaný, protože to se na tyhle ty čepele většinou takhle dělají takový, řekněme, efekty. A moc se mi líbí, jak udělají tu čepel vlastně potom tajlec, ten výbrus, že jde od velké síly a potom jde vlastně podél té fazety, neboli toho ostří, že je to stenčené. Já vám to vemu z vršku. Povídej, Filipe. Zrovna jsem chtěl povídat a zabíráš ten vršek. Tady za mě podle mě škoda, protože celou dobu to vyzvihujem, ale mám k tomu jednu takovou připomínku, že tady je vidět vlastně ta spára, že asi to bude spoj těch dvou kusů. Rozhodně. Buď to si mohli dát nějakou práci, nějak to, aby to nebylo vidět, případně to nějak upravit, jaký na to máš názor. Ty, jestli to je běžné? Ale řeknu ti to takhle. Je to jednodušší práce, jednodušší spojení vlastně v té továrni, kde to dělali, aby si s tím nedali třeba takovou péči, ale tohle to se dá, Filipe, udělat. Jo, já samozřejmě tyhle věci taky dělám, dá se vzít, koupit se takový tmel na ocel, vytmelit to, vybrousit to, přepeintovat to a nebude nic vidět. Dá se samozřejmě, ale jak říkáš ty, jedná se o to, že čepel je zvlášť, tohle to vlastně slisovali dohromady a spojili to vlastně s rukojetí jako full tank, takže je to jakoby v jednom kuse. Ještě, že to je z vrchu a ne ze strany. Ano, že by to bylo vizuálně vidět, rozhodně. Takže. Ale máš pravdu, že v detailu to potom jakoby zamrzí, že ta štěrbina tady dlec je, jo, protože správně by to nemuselo být a mělo by to být vykováno z jednoho kusu, ale tady v tom případě já se domnívám, že to je odlitek. A ten odlitek je pak spojený vlastně s tou čepelí. Tady jinak ostrý to samozřejmě je, jak jsme si řekli, tak
na Filipa to používá ta přítelkyně, si říkal? Je to možný, je to možný. A kterým občas... si dostal, tímhle nebo tímhle? Občas mě něco bodne, tak jo, nevím, jestli to je kuchyňský, bolí, nebo zrovna tohle. No tak, a myslíš, že si to zasloužíš občas? Spíš ne, jako, ne? Tak nevím, to co se to občas děje. No. Víš to, Tondo, ještě, že nemáš nikoho doma jako přítelkyni, teda předpokládám, protože ta zbraň by se otupila, že? No až přijde, tak přestane okamžitě schánět druhou. Ok, ok. Dobře. Chceš, Filipe, k tomu ještě něco říct třeba? Na parátě? Já si myslím, že jsme řekli něco málo o té hře, jak jsem říkal, hlavní zbraň vlastně. Škoda, i teď mě dochází škoda, že ten řetěz opravdu není delší, protože ho vlastně obepíná, jak je vidět tady na fotce, tak mu obepíná vlastně před loktí. Díky tomu ty čepele vyhazuje určitě na nepřátele, dělá s nimi určité kombinace, čím se ta hra stala specifická. Takže to mě teďka zpětně, jak si z toho všiml, tak musím říct, že mě to mrzí. Nemrzí mě to tolik, jako když jsem začal googlit, jestli náhodou někdo neudělal cestu do sběrného dvora, ale... Rozumím. Ale to mě mrzí, že jsem ti to řekl, ale já jsem si to všimnul hned, ale jako ten řetěz se dá samozřejmě sehnat a dá se to napojit. Tady bych asi, Filipe, nebyl úplně brzutej, takže já myslím, že důležitý je, že tu zbraň máš, že je krásná, pojďte se tady ještě podívat tadyhle zezadu. A opravdu je to kus pořádného materiálu. Já fakt United Cutlery miluju, protože jsou to jediní, kteří dokážou tah na branku a dokážou tu zbraň dovíst do, dá se říct, 100% looku, jo? Tak jo, já myslím, že to je všechno z detailů a pojďme na rozlučku. Vážení přátelé, to je konec této recenze, kde si předpokládám, myslím, udělali jsme radost Tondovi Lokilokvencovi, který tento žánr sbírá celou svou duší a srdcem, a s Filipem se potkali osobně, protože Filip to prásknu, mu prodal Bystu Kratose, je to tak? Přesně, tak černou verzi. Černou. Já když jsem mu to říkal Filipovi venku, když přijel, a říkám, hele, ty jsi mu prodal to? No, zabrečel. Je mi smutno. Takže Tondo, tady vidíš, hele, možná do budoucna nějaká vzájemná výměna bude ještě, uvidí se. Ale dávám ti slovo, Filipe, jestli chceš ještě třeba nakonec něco říct tadyhle k tomu kousku, případně nějak se rozloučit. Víc asi takovýhle kusů nejenom obecně ze série God of War, ale myslím si, že ve sběratelství tak chybějí kvalitní kousky za přijatelnou cenu, které by se vyplatily, ať už třeba nějaký z kvalitního materiálu, nějaký díky z Assassina, nebo z určitých nových herních žánrů, tak bych tam viděl nějaké díky ze Samurai, třeba Ghost of Tsushima, která vyhrála tak nějaký samurajský meč. To vím. Nehraju, ale vím, to, co jo, si řekl, vím. Jo, mám tak povědomí, vážení přátelé, povědomí, lehké, povrchové povědomí, Tsushima, víme. Takže určitě, určitě, jako můj názor je, že by o to byl velký zájem, otázka je, jak moc by to bylo náročné na přípravu a jak si popisoval ten materiál a nutno podotknout, nevím, jestli jsi to zmiňoval, ale je těžká, ta čepa je to poměrně těžký. Určitě, je to odlitek, je to taková slitina, bych řekl, jo. Tak samozřejmě ty kroužky jsou ocel, to nespochybňuji, ale tohle to předpokládám bude odlitek, protože si nedokážu představit, že by tam každou tu čepel někdo koval, to by ses nedoplatil. Názor jenom tak jako můj subjektivní, ale předpokládám, že to tak bude, že je nějaká forma, odlitek, dávali to dokupy a jede to, jak Baťa cvičky. Takže spokojený jsi. Rozhodně. Ve sbírce ti dělá radost, asi tam zůstane dlouho, předpokládám. Jednoznačně. Tak a ještě něco chci říct? Asi všechno. Zdravíme Tondu, já jsem ho nepozdravil, takže zdravíme Tondu a samozřejmě všechny sběratele, kteří mají tento žánr rádi. No a já myslím, že bylo řečeno všechno. Kvalitní výrobek, United Cutlery, limitku nevíme, licencovaná záležitost, life size, těžký kousek, masivní kousek, ostrý kousek, vážení přátelé. A to je od nás už dneska všechno. Mějte se krásně a zase někdy ahoj. Čau.